Tři. Poslední video. Jsme otočili. Aha. No nic. No, Čau Arnošte. čau. Co děláš? Spím, ne? No tak vstávej. A proč? No protože jdeme natočit ochutnávku. Stavě 3-3. No tak jo, no. Už běžím. To byly časy. No to jsme se ale neviděli pěkně dlouho. Letí to jako cirk. 2 roky už jsme netočili. 2 roky. Myslíš, že nám to bude pořád stejně? Líp. Mnohem líp. Ahoj, tady je Eda. A Arnoš. A my jsme kluci z Londonu. Dneska tady máme rozhodující díl ochutnávky poslechu. Jdeme na to. Eda má zavazané oči a jdeme ochutnávat. Dobře, takže jdeme na číslo 1. Takže pusu. A pak. Už budeme blinkat. Ne? No. Ano, prosím. A za mě Co cítíš? to je kedluben. Ano. Něco také konzistence, viděl jsem i řetkvičku, kedluben, přemýšlel jsem o nějaké kořenové zelenině. Ale řetkvička je víc výraznější. Ano. Samozřejmě to může být cokoliv, je, to zeleniny, ale nejvíc asi k tomu kedlubnu se budu přiklánět, takže říkám kedluben. Kedluben! Číslo 2. Napiš se v klidu. Vypláchni si. Ne na mě. Můžem? Tak 2. Budeme blinkat? Tak chceš to vypíchnout? Mně napadlo, že snad nějaký červy nebo něco, jo? Červy? A? No proto ses tak... A tak hodně to půjde. Takže s tím zase jsme asi spíš v té zelenině, nebo chuťově to přeměná hrách asi. Můžu to být takové ty výhonky, záhonky. Řeknu výhonky z hrachu. Výhonky z hrachu. Takže pusu. Já možná budu úplně blbet, ale řeknu, že to je slupka z jablka. Aha. A nebo z hrušky. Tak. Jako jestli bys mi dal Kodrex proti kašli. Jenom tak. Do pusy. Bys byl frajer, ale... Můžem přemýšlet, co mi to ještě připomíná. První mi napadl hroznový cukr. Aha. Ale...
Tam je něco... Trošku mám jako rýmu, jo, že bys mi chtěl tak pomoct, nebo kašel. Říct koldrek, tam bude to úplně něco jiného, budu to za největšího toho, ale... Nebudeš. To může být normálně jenom tank třeba. Já si myslím, že to je tank. Do okolností jsme pár let zpátky si objednávali, tak možná to bude ono. Tady si našel tank. Jestli našel zásoby z tanků, co jsme brali před 3 rokama a... Dobře. Takže tank? Many months later. Tak já teď. A já si něco musím říct, že? No, tak mohl bys. Řekni tank. Coldrex bych mi... Řekni tank v podobě Coldrexu. Coldrex bys mi nedal, dal mi ten sypký nápoj s příchutí třešně. Třešně. To To určitě, ty to máš rád, ty příchutě. Tak, přesně, to jsem potřeboval. Já si na vodu dáme ručku. Dobře, takže sypký prášek v podobě třešní. Dobře, takže poslední. Tak. Ham? No a teď jsem úplně v prdeli. Ale já tu chuť fakt znám, ale úplně hodně v Prdeli. Já vím, jak mi to ukážeš, co to je. Je to normálně, pak zkuste si to doma, ale... No, přemýšlení, no. To můžou být nějaké ty zase, jak odvytahujeme ty zdravé věci nějaké. Pro vegany, vegetariány a zbytek. Tady ti neřeknu asi nic. Takže si ochutnal vzduch. To byl vzduch, tak bylo nejvíc, ale... Jím kousek toho prášku do toho máš, jo? Ale kombinace je dobrá. Jo? Aha, no tak... Dobrý recept. Možná jsme vymysleli nový recept. No. Já řeknu, že to je houbový masox. Houbový masox. Jo. Dobře. Tak Edo, jaký je první pocit? já si myslím, že jestli mám bod, tak jeden. Jinak si myslím, že jsem netypl nic. Bylo to za mě hodně těžké a třeba mě překvapíš a bude to jednoduché. Tak začni To bude... To bude 5. To tady nikdy nebylo. Takže první si říkal Kedlben. Tak. No si blízko. Je to patiso. Tak to je. Tak na to bych nepřišel, to zase vybíral věci. Jsem si To jsem ještě ani nikdy neochutnal. To je něco mezi kedlubnou a drpičkou. On tak jako asi nečekal si, že řeknu patizol? To zní jak ten lék, co jsi mi dával jako čtvrtý. Patizol. Ty jsi patizol. Takže 0. Jo. Druhé si říkal hrách? No, něco s hrakem, nějaké ty... Klíčky nebo hrát klíčky. Byl jsi blízko. Pohanka. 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 Tak na to bych asi tak nikdy nepřišel, tak jdeme dál, ukaž. Červiči, Možná. červičci. Tak, druhý si říkal šlupku od jabka nebo od hrušky. Byl jsi blízko. Byla to šlupka. Ale byla to šlupka. Zase bude nějaké exotické ovoce, tak pojď do mě. Byla to šlupka z kukuřic. No tak tady Teď úplně. na ten sypký prášek, tank nebo coldrex nebo já nevím co všechno. Tak je to... Jakože... Kdyby si dobře řekl tu příchuť, tak ti to uznám. Nebyla to třešeň, jo? Nebyla to třešeň, byla to borůvka. Borůvka. A je to normálně borůvkový čaj. Já jsem papal borůvkový čaj. Dobré. Borůvkové, No je špatné, doporučuju. To jsem to nevím. Ale dobré to je.
Ale borůvka bych neřekl. Zajímavé. Tak. A to třetí, to se mi taky hodně blízko. A je to... Saitan. No a teď je na řadě Arnoš, takže začneme. První věcí jste viděli a vidíte, otevři pusinku. Aha. A vidíme, jaké budou tvoje pochody. Ty 2 roky se nějak vylepšila nebo zhoršila. Řeknu řetkvička. Řetkvička říká, jo? Chceš to ještě jednou zkusit? Aha. Dobře. Jak chceš. Takže druhý pokus. Banán. Dobře. Jdeme dál. Takže. Či? Můžu, jo? Já. Uj. Dobré. Jako chutná mi to jak paštika, ale na paštiku to má jako úplně takovou řidkovou konzistenci. Jasně. Takže bych řekl nějaká pěna, masová pěna, paštiková pěna. Paštiková pěna, dobře, tak pokračujeme dál. To je čtvrté, ne? Teď je čtvrté, tady jdeme zatím rychle, tady. Tak. Co je? Aha. No. Sýr brinza. No a teda, jak jsem říkal, zakončíme to pitím. Dám ti tady hrníček. O kurva. Tady máš hrníček. Ochutnej. Co je dnes? Tajný Takže nápoj. já bych tipnul, že to je červený hrníček s nápisem Vánočních Ale trhů. správně. Takže to je jediné, co jsem pohodl dneska, tak to jsem rád. Takže bod, ne? Takže já se napiju. Tak to je ta Vincentka, přátelé. Vidím. Nebudu ti jak napínat, gratuluju k vítězství. Ale To byl Ježíš, nejlepších tvojich kol, co mohl být. fakt. Pojeme rychle, bylo to jednoznačně, řetkvička je řetkvička. Oj. Banán je banán. Oj. Tofu. Aha. Tofu? To je tofu. Aha, To to je paštika. Jo, no, ale to já jsem kupoval úplně tu samou značku toho. Jo, já jsem si to Aha. právě myslel, No, u toho jsem takže že to je to ten nic. není. No a pak samozřejmě si uhánu brinzu. Brinza. A Vincentku ti vytáhnu tady. Já jsem tu Vincentku prostě koupit musel. Wow, no tak ale krásně jsme to zakončili. Jsme začali, tak jsme zakončili. Tak ještě jednou gratuluju ti, Já jsi děkuju. čestný vítěz. A třeba někdy u nové série, Třeba. ví, co bude. Uvidíme. Nezapomeňte dát like Popřípadně odběr. a pište srozumitelné komentáře. Kluci v Londonu se s vámi loučí, ahoj.